Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude s devítkovým strojem T55A, což je premiák, je hybridního národa, ačkoliv správně by měl být buď rusák, anebo jak je to na PC vodku Němec. Když paní VG si řekl, že ho dá do hybridního národa. Tahle ta bitva se mi povedla na streamu, streamu teďka hodně, v popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, doporučuji já follow a přijít se někdy podívat. Povedla jsem je na streamu, je to v hodnocení bitvě, nevím, jestli, jste si to všimli na začátku. Vlastně vy jste si to nemo, nemohli se vidět, že to byla hodnocená bitva, protože já začínám komentovat až po té počáteční tabulce. To se omlouvám, to mi nedošlo. Takže je to teda ranked bitva. Je to na mapě Black Goldwell, neboli Ropná pole, něco takového se to jmenuje. Nevítkový matchmaking, 4 devítky, 3 osmičky. A tuhle tu bytu vám ukazuju za a kvůli jejímu jako pěknému celkovému výsledku, ale taky protože je častokrát dost zajímavý vidět, jak i vlastně na randomu, ne na publiku, protože to je ranké, takže to není public, ale na randomu, vlastně v náhodné bitvě, dokážou někteří spojenci zapojit hlavu, a jste schopní vlastně si jich spoluprácí vyhrát bitvu. Což se stalo přesně v této gamese. Uh, hlavní roli tady bude mít opět TDčko, který je tamhle, takhle, tamhle. Uh, který teda byl chvilku afk a mně nebyl to ani moc dobrý hráč, ale to, jak zahrál se mnou ten konec, to bylo opravdu, to bylo opravdu tak dobrý, že v podstatě kvůli tomu dělám tohleto video. Tady cen 7.1 ukazuje věčičku, já jsem tady, myslím, budu zkoušet nějaký rány, ale zkoušel jsem mířit. A on mi ukázal tak hrozně malou část, že jsem si počkal tady radši na tuto tu ránu, protože jsem věděl, že ten cent pojede. A poslal jsem mu teda jednu. 9.5. Petn tady udělal chybu, píknul, nevšiml se mě nebo na mě zapomněl, takže já jsem ho tady teď tady trochu strestal. Tady já jsem předsadil, protože jsem myslel, že bude couvat, bohužel on, on zakličkoval. A já se teďka trošku posunu, Uh, tuhle tu mapu hraju hodně tak, že když tady nikdo dole není a já mám metko, tak právě krosnu tady uh, silnici a pokusím se dostat sem do těchto těch haldon pozic, ideálně ještě trochu víc doprava. Tady mě teda odchyt cen 71, který mi tady hnedka uh, dá nějaký damage, ale mě se podaří ho tady outplaynout. A tady jsem dal ránu a ten cent ujíždí, ujíždí mi na open, já tady mám cover. To znamená, že mi se tady podaří dát ho zabít. Bohužel on mě, on mě dost zmlátil, takže já vlastně celou bitvu teďka budu hrát z 500 HP. Což není rozhodně dobrý, hlavně když na mě jede Waffle, která kouka, má velký dělo. To znamená, může mě sfouknout na ránu jak nic. Takže já tady zkusím tu Waffle vzít ze zhora. zkoušel jsem, si ho tady na proxy nespotnu, což se mi bohužel nepovedlo. A vidím, že... A teďka právě přiletělo to VZ to za mnou. Já jsem mačkal pomoc a on jediný za mnou přijel. Takže tady je ta wafle. Povedla se mi tady rána, která úplně asi neměla trefit, ale hrdina ve VZ tu tady nebojácně začal tu wafli párat. Ten stroj má co pěkný hečka, 420 alfa, to znamená, že s tím, tu waflí jsme si krásně poradili. Ovšem, na skore prohráváme, máme nevýhodu jednoho tanku, skore je dvě ku pro nepřátelský tým. A tadyhle, tadyhle jsem objevil osmičkový VZTO, VZ 111 GFT. Osmičkovou čínskou hevnu z těch tří. Teď, zabil jsem ji, teďka na mě jede Petn, který misnul, naštěstí. Mně se povedla vykřížníková rána, tady dávám Petnovi opět hit. A tady jsem si už myslel, že jsem mrtvej, naštěstí, naštěstí opět, přiletí VZTO a tohle to bylo úplně epický. Ten pet na mě padal, Uh, už, už, by, mě byl býval zabil a to VZ to tady mu poslalo luxusní ránu v poslední možné než, pře, než, přepadl přes ten horizont. Takže tady to byl fakt opět nádherně zahran voto to VZ. -a. Fakt uh, klobouk dolů a palec nahoru pro, pro tohle hráče. Tady jsem mu i děkoval. Nevím, Otázka je, tady podle Petna jsme Lucky já jsem na streamu říkal, že teda se omlouvám, že když mám poprvé <laughs> snad v životě na randomu hráče, který není v četě a přemýšlí, tak jsem hned Lucky Noob. Svým způsobem mám štěstí, ale to je trošku jinačí debata. Otázka je, jestli ten hráč věděl, co dělá, nebo jestli to byla jenom náhoda, ale on fakt, opravdu jsem měl pocit, že, že v hraje týmově, mám z takový lebitev vždycky hrozně jako dobrý pocit. Tu VZ to jsem tady vlastně nechal vepředu, protože ta S-75 tady svítila. Tak já jsem si tady zajel dozadu na Haldom, abych ji mohl, když tak střílet. Tady jsem psal i tomu vz ať je vlastně bejtné na mě, to znamená, ať udělá návnadu, protože má HP a já ne. To znamená, aby jsme ty HP trošku pozdíleli, on aby, když tak schytal ránu a spotil, a já střílel, protože já jsem na ránu, tak ať neumřu, protože moje dílo se ještě bude hodně hodit tuhle bitvu. Protože mají ještě. S7 na hodně HPčkách a IS5, o kterých nevíme vůbec nic. VZ to, tady bere nahoru přes jeskyně a já ho následuju, protože v těchto těch situacích je dobrý se držet pospolu, aby případně, když jeden umře, tak ten druhý mohl využít ty chvíle, kdy když nepřijde přebíjí a nějakou mohl zmlátit. Takže tady s tím VZ to hrajeme teda hodně opatrně, tak samozřejmě jsme proti, proti dvěma hevinám a S75 s takovým množstvím HPček je dost nepříjemná. Ta se objevila teda tamhle, veze to jí spotlo, takže já si tady budu hledat teďka nějakou dobrou pozici, abych mohl tu S75 střílet. Tady jsem zkoušel blinda, bohužel rána neproměnila. A teďka samozřejmě naběhu protože S75 je fakt tvrdý tank a potřebu probít každou. To znamená tady, tadyhle, dle uh, teďka budu dost hýtovat ho do té věže, ale to k těmhle těm letěm bitvám patří a byla by chyba to nedělat. A tenhle stroj má dost slabou penetraci na péčkách, uh, takže to musím kompenzovat těma 270 kovýma hýtama, takže hmm, hold, uh, nedá se nic dělat. Uh, S75 uh, tady vyjíždí spoza kopce, já jsem tady hrozně pokazil jednu ránu a dívejte se na to VZ to, On prostě, ne jako nestojí a blbě nečumí, on využil té situace, kdy ta s 5 čumila na mě a naletěl mu na záda, naletěl mu na záda, dal mu ránu, a já ho tady dorážím a mám teda 4500 damage, 3 kily a zbývá poslední S-5 na ránu, tady jsem byl obatrný, nechtěl jsem umřít, a teďka zase vidíte, co to VZ to udělá, tadyhle, u tohohle si nejsem jistý, jestli to udělal schválně, ale pokud jo, tak fakt dolů. On se obětuje pro to, abych mohl zabít tu IS-5. On vyjede, nechá se zabít a doufá, že já ho teďka zabiju, tu IS-5. Bohužel, já jsem tady dal jenom pás, jenom pás. Waffle mi hnedka píše, jaký jsem noob. Ale tohle byl fakt smolík, přes ten pás pod tímhle úhlem, to mohlo dát damage, a já tu teďka musím hrát fakt opatrně, protože to VZ toho zahrálo luxusní hru a kdybych teď prohrál, tak budu nasraný nejen jako na sebe, ale na sebe ještě víc, protože jsem tomu VZ tu to prohrál tu bitvu. Takže tady teďka budu opatrně nějak zkoušet na tu IS5 něco tady vymyslet, naštěstí on taky nebyl úplně nějak elitní hráč, špatně tady vystřelil, to znamená, že mě stačilo si pojistit tuhle tu ránu. Zajistit si svůj čtvrtý kill válečníka a tuhle tu vyhrát. Zbývalo 23 vteřin do konce. Než jsem se neodpustil uh, otázku na konci té wafly, jestli jsem fakt noob. Uh, MK, válečník High Caliber, uh, 64 bodů do plusu, jakož to jsou rankery a tohle premiák, tak docela pěkný kredity. Uh, první na damage to čtovéze to, takový průměrný hráč, nadprůměrný hráč, ale hrál to opravdu fakt dobře. Takže ještě jednou děkuji tomuhle hráči, pochybu, že se na tohle video podívá, každopádně chci vám taky prezentovat někdy, jak to je hrozně super, když potkáte random hráče, který není váš četař, random hráče a prostě vám pomůže tu bitvu vyhrát. Taky jsem mu dal palec nahoru, což v podstatě nedělám, dávám to jenom četařům, anebo jen co se fakt zaslouží, tenhle ten hráč byl rozhodně jeden z nich. Takže tohle toto, byla ta bitva 1317 Base stačilo to najemko. 20, 18, 17 efektivita střelby. Nemám žádný spotting, ale to vůbec nevadí. 4, 16 střele je hodně slušných. Kredity 123 tisíc hrubýho. Samozřejmě něco za munice, něco za ty goldy, ale 57 tisíc čistýho je taky rozhodně pěkný. Takže tohleto by byla teda nádherná komentovaná bitva s 5-5 a ukázka toho, jak je super mít spojence. Byla tahle bitva zahrána na streamu, to znamená, pokud chcete vidět třeba takovýhle intenz bitvy na streamu naživo a vidět moje, re, moje reakce a případně všechno k tomu spojen tak dole v popisu tohoto videa odkaz na můj Twitch kanál, kam doporučuji dát follow ať nepřijdete o žádný streamy, protože je to docela sranda. Tak jo, já vám moc krát děkuji za váš čas, pokud se vám video líbilo, rozhodně můžete ohodnotit lajkem. Já už vás asi nebudu dále u váš čas okrádat, ovšem ještě jednou vám poděkuju Mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa, anebo nějakého streamu, což doufám spíše, se uvidíme. Tak jo, mějte se moc pěkně a ahoj.